Historie CS, u Tobruku Jaroslav Hrbek. Dobrý den. Tomáš Jakl. Dobrý den. A Jindřich Marek. Dobrý den. Pánové, já jsem si vždycky jako vojenský a rozhodně válečný laik představoval bitvy tak, že nejdřív je dělostřelecká příprava, to se střílí do těch zákopů nepřítele, pak se vojáci vrhnou nad předprseň svého zákopu, zahájí palbu z ručních zbraní, nasadí bajonety, bodáky, bodla, jak se komu zalíbí, vrhnou se na tu druhou stranu, tam stanou jiní vojáci a srazí se uprostřed bitevního pole. Já zabiju 2-3, vedle padne můj kamarád. Ovšem bitva u Tobruku takhle neprobíhala. To byla nějaká jiná bitva. Ovšem charakter bitev je různý a Tobruk bylo především obléhání opevněného prostoru a tudíž je to taková bitva obléhací. A tam k těm stečím a protistečím sice docházelo, ale v menším měřítku a nebylo to tedy každodenní zkušeností. Proč vůbec ta bitva byla? A v čem byla tak důležitá? Důležitá byla především proto, protože ty boje v severní Africe byly takovým jakýmsi kivadlem té pouštní války, kdy se zpočátku italové a britské jednotky a později i jednotky německého Afrika korpsu neustále přesouvaly na velké vzdálenosti od ofenzivy k ofenzivě a především ofenzivní pojetí německého generála maršála Rommela způsobovalo velké hluboké průniky na území nepřítele. A to samozřejmě bylo důležité dotáhnout dokonce za předpokladu, že máte dostatek pohonných hmot, že máte komunikace v týlu v pořádku. A právě tím, že se australští vojáci uchytili v tom libýském přístavu Tobruk a vytvořili takovou bolu achillovou patu v zázemí Rommelově, tak tam právě vynikla důležitost té bitvy. Jak se tam vůbec dostali ti naši vojáci? Čechoslováci se dostali na Blízký východ útěkem z protektorátu, útěkem do československé exilové armády a zpočátku vlastně směřovali do Francie, kde vlastně v roce 1939 začínají vznikat zárodky později v roce 1940 nasazené československé divize. Ale po porážce Francie v roce 1940 právě tito uprchlíci, kteří ještě do té Francie se nestačili dostat, tak byli odříznuti od té československé armády, která se v té době evakuovala do Velké Británie a protože nebylo jasné, jestli ta francouzská zpráva v Levantě bude s de Gaullem nebo bude kolaborovat, tak nebo jestli ta Levanta samotná, tedy Sýrie, Libanon, bude obsazena třeba Němci, tak se podařilo tedy československému konzulu v Brity kontrolované Palestině vlastně dosáhnout evakuace těchto vlastně rekrutů do té Palestiny, kde z nich potom vznikl zárodek té československé jednotky na středním východě. V jednotce se sešlo mnoho druhů lidí. To nebyli vojáci, co se sešli většinou té jednotce, nebo vojáci tam byli taky, ale byl tam spousta civilistů a ti civilisté měli dostatečný výcvik. Ta jednotka byla sešlá jakoby z mnoha různých charakterů, bych řekněme, lidí, kteří měli jinou mentalitu, lidí, kteří, dejme tomu, měli jinou ambici, lidí, kteří nějakým způsobem se k jednotce dostali i třeba omylem částečně, což se týkalo hlavně svým způsobem jakoby Čechů, kteří sloužili ve francouzské cizinecké legii. A tam se dostali právě v Sýrii, protože předtím, než prapor nastoupil do Sýrie ke své první bojové činnosti, tak sloužil v západní poušti, ale v Sýrii došlo tedy k prvním bojům a skutečně došlo i k tomu, že teda jednotka zaznamenala teda první jakoby mrtvé. A jak to bývá ve válce paradoxem, jednotka, proti které bojovali, byla francouzská cizinecká legie na straně Vichy a vlastně první granát, který byl vypálen jakoby na české pozice a které zabili teda prvního českého vojína, což byl, myslím, vojín Gutfreund, ale nejsem si tím úplně jistý, tak byl zasažen českým dělostřelcem na straně cizinecké legie. Takže Čech zabil Čecha, to byla jakoby první ztráta, která vůbec jakoby z tu chvíli byla. Jak tam probíhaly ty boje? Spojenci prakticky byli v defenzivě, pokud vím. No tak nejdřív byla italská ofenzíva, ta ztroskotala na podzim 40, pak byla britská ofenzíva, která způsobila, že Italové byli téměř vyhnáni ze svých severoafrických držav, tedy z Libie.
a postoupili Britové až k hranicím Tripolska. Na to reagovali Němci vysláním takzvaného zadržovacího svazku pozdějšího Afrika Korpsu, který britskou ofenzivu zastavil a potom podnikli protiofenzivu Němci. Důležité ovšem bylo, že Britové oslabili své jednotky, protože přesunuli expediční sbor do Řecka a tím ty nejlepší jednotky odešly ze severní Afriky, včetně těch Austránů původních. A při té ofenzivě Rommelově tam byly neskušené jednotky, které byly snadno poraženy a Rommel postupoval dál až k egyptským hranicím. Ovšem Tobruk se Austránům podařilo udržet a ten první dubnový útok na Tobruk 1941, ve kterém se pokusili Němci odebít schodu, ztroskotal. Austrálie potom drželi přes celé léto, až na podzimě vystřídali Britové. Tento Tobruk byl jednak důležitý přístav, protože Rommel musel přisunovat své pohonné hmoty munici proviant po obrovských trasách, kde byla jediná pobřežní silnice, železnice neexistovala. A ta kapacita toho Tobruku mu samozřejmě chyběla, ta přístavní kapacita. Přední obranná linie Tobruku sestávala z pevnůstek vhodně umístěných podle terénu. Na ní navazovala druhá linie. Před obraným postavením byly drátěné zátarasy a minová pole. Tobruk to nebylo bojiště, jak ho známe z filmu a z první světové války, jako puška, bajonet, teč, teď jdem na ně. To byla víceméně poziční válka. Tobruk byl jeden z nejdůležitějších přístavů Středozemního moře, kde se střídali Rommel, Montgomery, respektive Angláni, Němci, Taliáni, pořád si to předávali. Protože to bylo jediné místo, kde vlastně byl v centru a byl bezvadně položený a byl nesmírně důležitý pro všichni. Tam se zásobovaly německé jednotky, italské jednotky, anglické jednotky. Angličané měli ještě tu výhodu, že se taky mohli zásobovat z Alexandrie, ale když se podíváte na mapu, tak to jsou stovky kilometrů. Bylo několik pokusů dobít Tobruk německými či italskými jednotkami. Několik pokusů Britů naopak Tobruk jaksi vyprostit z toho obležení. Všechny tyto akce byly až do listopadu 1941 a neúspěšné a v listopadu 1941 právě už byli v Tobruku českoslovenští vojáci. Já bych teď trochu odbočil, tady dvakrát nebo třikrát už padlo jméno Rommel. To je legendární jméno, říkal jsem mu Liška pouště, pokud vím. On byl skutečně tak geniální pro ten boj v té poušti v té severní Africe, jak se traduje. Já se domnívám, že každopádně to byl určitě schopný a talentovaný důstojník a velitel vyšších svazků, ale na druhé straně se také domnívám, že německá propaganda, ale i pozdější zájem veřejnosti pováleční, ať už díky různým publicistickým knížkám, filmům, trošku toho Rommela zveličili. On navíc byl smolař, protože vždycky v osudový okamžik, ať už to bylo v době bitvy u El Alamainu, v době vylodění spojenců v Normandii v červnu 44, tak on měl tu smůlu, že nikdy nebyl tam v tu chvíli, kde měl být. 31. března 1941, tedy v době, kdy britský expediční sbor byl už vázán boji v Řecku, zahájil Rommel překvapivý útok. Jeho průběh byl doslova bleskový. Britové se nezmohli k odporu. Během 14 dnů ztratili vše, co získali v předcházejících dvouměsíčních bojích. Rommel stanul na egyptských hranicích. Odolal jen Tobruk. Ten Rommelův přínos byl v tom, že on velel z předních linií. On byl s předními jednotkami, proto mohl pružně reagovat na situaci měnící se na bojišti a to bylo při válce v Africe v poušti, kde byl otevřený terén a byla to manévrová válka. To bylo velmi důležité a on mohl tedy rychle improvizovat a rychle přijímat rozhodnutí. Na druhé straně zanedbával štábní práci, on sám neměl školení důstojníka generálního štábu, on nikdy tím neprošel.
podceňoval úlohu štábu a zcela zanedbával logistické problémy. Všechny jeho ofenzívy v Severní Africe skončily prakticky proto, že jeho vojskům došla munice, případně došly pohonné hmoty a případně munice. On spoléhal zejména na to, že ukořistí pohonné hmoty, ukořistí dopravní prostředky, ale jeho tažení byla vždy logistickou můrou zásobovacích důstojníků. Oni ti Britové totiž ten nimbus okolo Rommela vytvořili zcela záměrně, protože cílem bylo vlastně dát tomu Rommelovi samotnému pocit jakési neohroženosti a neomylnosti, který samozřejmě psychologicky pak přispěl k jeho pádu. Tam podpořili právě tu slávu Rommela i takové dílčí věci, jako třeba neúspěšný britský pokus o jeho likvidaci s pomocí jednotek komandos, který se nezdařil. A takže prostě těch komponent k jeho narůstání o slávy bylo velice, velice mnoho. Jo, on to teda uzavřel tím, že tím prvotním záměrem ovšem bylo, jak si tím, že poukážeme na genialitu německého velitele, zakrýt neschopnost velitelů vlastních. No a teď jsme u toho, kdo byl protivníkem Rommela v tom té bitvě u Tobruku a vůbec teda v té Severní Africe. No tak ty britští velitelé vzhledem těm neúspěchům se střídali, že jo, byli zde jednak vrchní velitel na středním východě, což byl tedy zprvu generál Wavell, potom generál Auchinleck a na závěr generál Alexander. A pod nimi tedy polní velitelé, těch se vystřídala celá řada a ti byli vesměs tím Rommelem potom poráženi v tom poli. Nutno ovšem říci, že Rommel zpočátku nebyl vrchním velitelem, tam byl vždy italský vrchní velitel, ale Rommel si počínal zcela jaksi samostatně a na to, že je podřízen Italům, nijak nedbal. On se prostě vůči Italům postavil do jasného, vyhraněného světla již při uvítacím večírku po příletu do Tripolisu, když se ho ptali, za co dostal nejvyšší pruské vyznamenání nebo německé vyznamenání z první světové války, Purl Merit, a on odpověděl za boje na italské frontě, tedy proti Italům. Tím jasně dal najevo italským velitelům, co si o nich myslí. A kdo to byli krysy pouště? To je takový urážlivý termín, říkat o někom krysa naší. Tak já bych tady trošku jako ty krysy se objevují v té Severní Africe několikrát. Tam jde o to, že jsou takzvané ty tobrucké krysy, že jo, to jsou i ty naši. To je z německé propagandy, kdy tedy je vyzývali, že je vyženou z toho jejich doupěty jako krysy, že? A oni si tedy vzali to, že tedy jsou ty krysy a povýšili to na cosi čestného, jaksi honosného, to, že jsou tobrucké krysy. A ty vlastní krysy pouště, to je přezdívka 7. obrněné divize britské a ta nevznikla z těch bojů, ale nýbrž z jejich insignie, kterou byl tuším Darbík, což je takový pouštní hlodavec, podobný krysy, akorát s tím, že má delší zadní nohy. A podle té insignie se té divizi říkalo pouštní krysy. Tam byl zase britský element v té propagandě, i když teda můžeme říct zarádný. Jedná se o pana Williama Joyce, což byl britský propagandista na straně Hitlera, který právě v těch svých anglicky pronášených rozhlasových projevech obráncům Tobruku používal právě často to vylezte krysy, vzdejte se krysy a podobně. A tak vlastně bezděčně vyvolal nejdřív u Australanů, kteří vždycky byli svérázové, takovou to hrdou sounáležitost k tomu být jako Tobrukrac, tobrucké krysy. A samozřejmě pak se stejnou hrdostí to přijali Poláci, Čechoslováci a další spojenecké jednotky, které se obrany Tobruku zúčastnili. Obránci Tobruku to zhanobení vzali vlastně, obrátili hrdost na to, že tedy jsou ty krysy, které ten Tobruk nevydají. Už jsme mluvili o tom, jak se ty Češi a Slováci, nezapomeňme, dostali do Severní Afriky a jak se formoval ten 11. prapor. 11. prapor měl poměrně dlouhou genezi právě vzhledem k těm geografickým a geopolitickým podmínkám, ze kterých vznikal. Vlastně z toho zárodku těch Čechoslováků, kteří původně směřovali do Francie, tak vznikl vlastně rámcový 4. pěší pluk, který se považoval stále za součást té divize ve Francii. Nicméně vlastně naplněnou měl vlastně měl štáb a jednu bojovou rotu. Nicméně na Blízký východ proudilo množství dalších dobrovolníků, jak z protektorátu, tak i vlastně židovských uprchlíků a těch Čechoslováků, kteří již v Izraeli žili. A
pak se podařilo ještě také posílit ten československý kontingent na Blízkém východě bývalými bojovníky československého legionu z polského tažení, kteří byli internováni v Sovětském svazu. Takže vlastně na podzim roku 1940 ten původní rámcový 4. pěší pluk byl přeorganizován a byl z něj vytvořen ten jeden bojový pěší prapor, který dostal číslo 11, aby vlastně se jaksi předjalo těch dalších 10 praporů, které byly předpokládány, že vzniknou ve Velké Británii. A vedle něj vzniklo také výcvikové středisko československé. Obě tyto jednotky měly jako takové označení východní, právě zase na rozlišení od těch jednotek, které vznikaly v té době ve Velké Británii. Vy jste narazil na jednu věc, ke které teda odbočíme, já jsem k ní chtěl dojít, a když už jste se toho dotkl, mluvil jste o židovských uprchlících a v souvislosti třeba s filmem Tobruk, který teď je natočený, se hovoří o prvcích antisemitismu v československých jednotkách. Podotýkám, že ti, kdo to vyčítají tomuto filmu, tak se mýlí, on odpíše nad už i Sachar pod rozstříleným praporem, tam taky tento vysvětluje. Existoval ten problém, nebo byl okrajový a je zveličován? Antisemitismus jako takový existoval vlastně v té době latentně vlastně v celé evropské kultuře, má to své jaksi historické souvislosti a tím, že vlastně nacisté ho dovedli ad absurdum, dovedli ho do těch jaksi důsledků, ke kterého tak vlastně najednou ty projevy toho, nechci říct normálního holokaustu, ale jsme teď vlastně náchylní vidět ty projevy antisemitismu už prismatem té zkušenosti s holokaustem. Nicméně je nutné říci, že ten antisemitismus skutečně existoval, ale zase bylo to dáno těmi geopolitickými souvislostmi, stejně jako třeba potom v Sovětském svazu bylo množství těch vojáků z volyňských Čechů, tak tady byla zase snaha posílit tuto jednotku z řad tedy Čechoslováků britského mandátu Palestina. A tam zase narážíme na problémy národnostní v tom britském mandátu Palestina, palestinsko nebo arabsko-židovský konflikt, problémy samotných izraelských nebo židovských jednotlivých politických směrů, které se snažili i vlastně zase vybudovat vlastní židovskou armádu. A vlastně narážíme i na problém toho, že mnozí ti Židé byli zase obviňováni z němčení a naopak z toho, že přijímají tu německou kulturu a že nemají tedy vztah k tomu československému. Právě ty projevy antisemitismu měly několik podob. Na jedné straně to byl takový ten lidový antisemitismus u těch řadových vojáků, takových nějakých těch žižkovských pepíků a podobně, kteří prostě já tu jinak... Žižku. Tak se omlouvám, ale právě mezi nimi, skutečně mezi některýma třeba i žižkovákama nebo moravákama jsou případy, že ta odlišnost toho prostředí, z který pocházeli, tak prostě takovou lidovou formou dávali najevo, prostě asi jako se hecuje Brno, Praha, Sparta, Slavie, tak byly takový projevy toho lidového antisemitismu, který často nebyl ani tak škodlivý. Pak se tam objevovaly třeba i u některých důstojníků projevy antisemitismu v tom smyslu, že mnoho těch vojáků židovského původu buď bylo z českého pohraničí a mnozí z nich uměli pomalu líp německy než česky nebo líp maďarsky než slovensky. A mnozí z nich té střední a starší generace už často nebyli ani dobří vojáci v tom technickém slova smyslu. Takže někteří třeba prchlivější důstojníci nebo seržanti z cizinecké legie a podobně si to spojili a dávali určitý projevy nedůvěry právě především pro ty jazykové problémy. No a pak byly případy takového umělého antisemitismu, to je jedna úsměvná historka v Klapálkových vzpomínkách, kdy zase někteří židovští vojáci stížnosti na antisemitismus chtěli využít ve svůj prospěch, kdy Klapálek uvádí, že jeden v nějakých semišových polobotkách chtěl jít na vycházku a u raportu se hlásil, že výkonný rotmistr ho nechce pustit na vycházku, protože je antisemita. No a tak ho Klapálek za neustrojovou kázeň dal zavřít a ve svých vzpomínkách píše, a bylo po antisemitismu. Čili mělo to mnoho podob. Nicméně ještě také nutno zmínit, zase, abychom to zcela nebagatelizovali, tak vyskytovali se tam třeba vojáci, kteří byli vlastně do československé jednotky
převzati z leteckých táborů, kteří předtím sloužili v právě v tom Afrika Korpsu nebo v německých jednotkách v severní Africe, kteří zase prošli tou indoktrinací a jsou popisovány případy toho skutečně toho ideologického antisemitismu. Klapálek vytvořil svoji jednotku v bývalé Palestíně. Ano, to byla britská država, kde se Němci roztahovali. A tam byli Baťovci, Irak, Irán, Škodováci, Indie, Irak, Irán, Egypt, Popové, ty pambičkáři, v Egyptě bylo jich několik taky, kteří misionáři přišli, když se tam vytvořila ta armáda, on Klapálek jako to zveřejnil a dostalo se to ve známost. No a potom tam byli lidi, kteří se snažili dostat se do Palestiny a to byl vesměs, to byli židovští kluci. Si musím uvědomit, že antisemitismus existoval v české a slovenské společnosti v době první republiky a antisemitismus existuje v české společnosti dodnes a proto se nemůžeme tak divit tomu, že byl antisemitismus v československých jednotkách zahraničních. V těch vypjatých situacích se některé tato pěna dnů vždycky jde nahoru. Já bych tam ještě upozornil na jeden takový detail. Nejenom na východní frontě, ale i zde na střední východě komunisté se snažili infiltrovat a ovlivnit co největší množství našich vojáků pro poválečné účely. A právě mezi levicovými intelektuály židovského původu bylo poměrně dost komunistů. A to bylo taky zase u některých těch důstojníků, kteří slyšeli spíš na to z Masarykové republiky, tak to byl další důvod k takovým často ne tak vyhněným, ale projevům nedůvěry a konfliktům, protože právě někteří ty aktivisté komunističtí byli právě z řad židovských vojáků. Navíc tedy ještě ti důstojníci měli tendenci považovat židovské vojáky za potenciálně nespolehlivé, protože se vyskytlo se několik případů, kdy ti vojáci dezertovali do vlastně a proto, aby mohli sloužit vlastně v židovských jednotkách, protože v té době zase musíme to vnímat tím, že v té době probíhala vlastně výstavba té budoucí armády židovského státu různými legálními, nelegálními způsoby. Takže skutečně těch důvodů bylo a těch podob toho antisemitismu tam bylo víc. Nicméně především tedy díky jak veliteli československé vojenské mise v Jeruzalémě generála Mézla, tak díky vlastně zásahům právě velitele praporu plukovníka Klapálka, tak se dařilo tedy vlastně udržovat ten duch té jednotky na těch zásadách Masarykových a té předmíchovské československé armády. Vraťme se k bojování. Jak vypadalo bojování těch našich vojáků toho 11. praporu? Pokud vím, tak jsme sloužili vlastně v Polském svazku. Československo postavila Československá armáda jeden prapor, ten nemohl být samozřejmě samostatný svazek a tak byla otázka, k čemu ho přičlenit. My jsme jako Čechoslováci účastnili předtím již syrského tažení, to Tobruk nebyl prvním bojovým vystoupením 11. praporu. Tam byli tedy ve svazku britském, britské divize, britské brigády a později tedy byli ve svazku indické brigády a po přesunu do Tobruku shodou okolností v rámci té samé divize, se kterou bojovali v Syrii, byli přičleněni k polské brigádě, protože se předpokládalo, že s Poláky se ty Čechoslováci nejsnáš domluví, že i mezi těmi vojáky může být jakási komunikace. Samozřejmě s těmi Brity, tak ty důstojníci prošli kurzy angličtiny, takže se s nimi jakž takž domluvili, ale ty proští vojáci, kteří tu angličtinu všelijak lámali, tak jak si měli problémy se s Brity domluvit. A takže proto byli přičleněni k té polské brigádě a ukázalo se to celkem jako dobrý krok. Ona, ta polská brigáda, dostala navíc ještě teda jeden prapor Australanů taky, který tam zůstal potom výměně toho garnizonu Tobruckého, kdy se jeden minový křižník potopil a Britové přerušili tu výměnu, takže jeden australský prapor tam zbyl
a ten byl také přečleněn, takže ta polská brigáda byla poměrně silná, měla nakonec tedy pět pěších praporů. A taky měla nejdelší úsek té obrany, takže z toho to vyplývalo. Tam byla ještě, kromě toho, že polština nám je velice blízká, tak je tam ještě jedna výhoda, že asi 18 příslušníků našeho praporu v Tobruku byli volinčtí Češi, kteří prošli službou v polské armádě. A někteří z nich potom sloužili jako styční a překladatele na různých polských štábech, takže rychle překládali rozkazy z polštiny do češtiny a podobně. Takže říkám, polština nám je velice blízká, ale ještě to zjednodušoval právě ti volinčtí Češi. Čili ta komunikace byl největší. Oni se jmenovali tuším nějak karpaští horští. Samostatná brigáda z karpatských střelců a velelým generál Kopaňský. Byli to opravdu zkušení a dobří vojáci, takže i začlenění našeho praporu v této brigádě mělo i tento smysl. Tam možná hrál roli také fakt, že ti polští vojáci měli podobný osud jako ti vojáci českoslovenští, protože vlastně tato brigáda vznikla z polské jednotky, která byla vytvářena v té Francouzi kontrolované Levantě a stejně jako Čechoslováci, tak odešla vlastně do té Brity kontrolované Palestiny a byli vlastně, měli stejný osud, to znamená vlastně běženci bez domova. A navíc ty naši většinou utíkali přes Polsko. Tam je v této době už byla ta balkánská cesta. Přesto Polsko už to potom nešlo, že jo, takže to by se týkalo jenom těch, co tam přišli přes ten legion a ten zbytek přicházel buď tedy uprchlíci balkánskou cestou, případně ty židovští, a to byla z části uprchlíci třeba ze Slovenska a z protektorátu z části tedy ti, kterým byly povoleno nacistickými úřady legálně se vystěhovat, ty pluli těmi loděmi, ale ty původně neměli skončit v Palestíně, ale někde na tom Mauriciu nebo kde, ale tou sabotáží té lodi, na které měli plout, tak se dostali do vlastně internace britské a pak až po měsících z ní byli uvolněni do Československé. Já bych ještě zdolil k těm Polákům, oni mají hlavně polští důstojníci takový obrovský smysl pro rytířskost a takže jejich chování vůči velení našeho praporu bylo skutečně velice přátelské a na vysoké úrovni projevovali speciálně podplukovníkovi Klapálkovi často pro úctu na vysoké úrovni. Například Tobruk navštívil tajně tehdejší polský exilový premiér generál Sikorsky a na recepci na tom velitelství brigády Klapálek seděl na čestném místě vedle něj a když jsme byl 28. říjen, prostě v těch denících těch našich jednotek je hodně důkazů o skutečně projevování velkého přátelství a úcty ze strany polského velení brigády vůči naší jednotce. Jak probíhalo tedy to bojování u Tobruku? Myslím v té první. Já bych jednou větou souhlasí to s tím vaším začátkem. To zná ta dělostřelecká palba. Ta tam byla velice častá, velice intenzivní ze strany Italů a Němců. A minomety dělostřelo, čili to, čím jste začal, to tam bylo. Australně vlastně ty zavedli takovou tu metodu, tu rutinu té aktivní obrany. To znamená, že vlastně ti obránci neseděli pouze v těch svých zákopech, ale prováděli hlídky, bo to říkalo s tomu hlídky, byly to vlastně malé výpady malých skupin do nepřátelských postavení a vlastně docházelo tam vlastně k rušení toho obléhání. Výhodou našich bylo, že proti nám stály Italové, to si přiznejme. Německé jednotky jaksi se obléhání Tobruku nezúčastnili, pouze při těch jednotlivých útocích. Bylo tam tedy německé dělostřelectvo, to ano, ale ty německé divize byly na frontě na egyptské hranici a s nimi tedy naši nepřišli do styku. Ty Italové byli mnohem horší bojovníci, ti Italové z těch pěších divizí, které byly u Tobruku. Ještě řekněme ta tanková divize Ariete a plus motorizované prapory Bersalierů, ty ještě měli jakousi takovou bojovou morálku, ale ti Italové obecně neměli velký zájem na tom válčit. Tak jejich tedy činnost u Tobruku, kromě těch několika organizovaných pokusů útok, byla zcela pasivní. Oni seděli ve svých pozicích a nechali se případně přepadnout, zajmout. Občas vystřílili. Ale to dělostřelstvo střílelo a to samozřejmě střílelo, protože to bylo daleko, že jo. Ale v těch předních pozicích oni se
oni neprováděli příliš aktivní činnost. Takže to území nikoho bývalo při těch většinou třeba nočních hlídkových výpadech plně v našich rukou, tam jak si narazili jenom málo kdy na italskou hlídku a mohli tedy pronikat až do těch italských pozic. Prováděli průzkum, tedy takový průzkum bojem, zjišťovali jejich pozice, přiváděli zajatce, občas došlo k nějaké přestřelce, kde byli tedy padlí, samozřejmě i na té naší straně. Němci a Italové, jakmile se setmělo, tak začali postřelovat všechny ty komunikace, které oni měli zastřílený, protože po setmění se pohybovaly vozidla vodou, potraviny, munice a tak dále, to viděli. Takže se střílelo naslepo, ale oni to hodili tamhle a teď to zkracovali a brali to. Takže kolem nás ty výbuchy těch min. A najednou rána jako hrom, já jsem vypadl z vozu, ten, co stál na té stupačce, utrhlo to ten přední blatník, utrhlo to tu stupačku, jemu to utrhlo nohy, měl ten zimní plášť, bylo to v říjnu, měli jsme dlouhý pláště zimní, tak v tom byly ty nohy a teď přes tu cestu, z který jsme odbočili předčasně v té tmě, tak křičeli Poláci, proše pana tam minový pole, kam tam lezete, co? Protože ten šum, který tam vzniknul, tak zase hned byl slyšet na té nepřátelské straně a okamžitě to jako ta minová palba se přenesla tam do toho, kde oni tušili, že se něco děje. Jo. Takže to byl můj první den v Tobruku a díky tomu, že jsem nevyklidil ten svinčík, když to tak řeknu, z ty pytle s tím pískem na té podlaze, tak se mně nestalo nic, než že mě to vyhodilo z toho vozu. A tak jsem přišel o vozidlo a stal jsem se ženistou. Pro naše vojáky tam byly dvě takové nejnebezpečnější věci. Na jedné straně to byla ta intenzivní dělostřelecká minometná palba doplněná občas nálety nepřátelského letectva, takže tam bylo nebezpečí pro jejich životy a zdraví. A potom, když se tady hovořilo o těch průzkumných hlídkách, které byly velice intenzivní a časté, denní i noční, tak na těch průzkumných hlídkách, kromě rizika střetnutí se s nepřítelem, především šlo o minové pole. Čili tam ta noční hlídka riskovala především, že se dostane do nového či málo známého minového pole a může tam dojít k zranění nebo smrti. Miny ty byly v Tobruku vlastně všude přítomné. Dokonce jeden britský tankista vzpomíná, že když vlastně, protože ty tanky, které tam byly, tak byly používány velice zřídka, tak ti tankisté se přihlásili do kurzu minového a vlastně zkouška toho na závěr toho kurzu spočívala v tom, že oni měli vyčistit nějaký pás, no a kdo prostě ho vyčistil, tak tu zkoušku udělal a kdo sklápl na minu, tak tu zkoušku neudělal. Samozřejmě život vojáka v poušti jako byl, pro ně byl velmi krutý, protože oni měli litr a půl vody na den, nebo někdy jenom litr. My si to dneska vůbec umíme představit, my stále jenom slýcháme rady doktorů, že když je trošku víc teplo, tak máme pít minimálně 3 nebo 4 litry vody denně, nebo tak nějak. Oni měli litr a půl a měli to na všechno. Oni to měli na, jakoby, teda na pití, měli to na holení, měli to na hygienu a tak dále. Tak samozřejmě člověk se napije. Vody byl nedostatek a nechutná. To bylo tedy opravdu. A já si vždycky vzpomínám na ty Australany, jak se tam sešli a teďko se vydával čaj a že to bylo chladná noc a teď jsme se těšili na horký čaj a oni ho hned nalili a tam a teď, ježište, jak se každý tvářil, co to je, pro Krista Pána. A doktor Firth, který byl šéflékař praporu, říkal, helejte kluci, až budete drobec starší, budete mít potíže ledvinový s játrama, tak si vzpomeňte, že jste pili to bruckou vodu. A když jsme u toho, že si člověk zvykne, tak jsme přijeli z Tobruku a v Palestíně vydávali čaj a strhl se tam kravál kolem kuchyně. Co jste to uvařili pro Krista Pána? A ten doktor Firth čekal a přišel, copa, copa.
hlejte, jestli vám to nechutná, tak si to přisolte a budete to mít, jako jste to měli v Tobruku. Takže jsme si i na tu slanou vodu, na ten slaný čaj zvykli. Úctu si tam teda naši vojáci vydobili, tady máme dokonce jejich prapor, ten jste přivezl vy. To je prapor, který československému pěšímu praporu 11. východnímu věnoval Československý červený kříž v Palestíně a pak se stal praporem ve Velké Británii motorizovaného praporu Československé samostatné obrněné brigády. Několikrát tu zaznělo jméno Karel Klapálek. Když jsem mluvil s veterány, s pamětníky Tobruku, tak ty na něj vzpomínali tedy doslova se slzami v očích. Jaký to byl důstojník? Jaký to byl velitel? Dalo by se říct dvěma slovama, přísný a spravedlivý. Je zajímavé číst jeho paměti, kde třeba v naší jednotce bylo i hodně bývalých příslušníků cizinecké legie. Tak on tam vzpomíná třeba na rotného Terlandu, který měl velice kladný vztah k alkoholu a on při vší přísnosti tam popisuje, jak i ze svých zásob byl ochoten mu dát. Když už byl nervózní. Čili Klapálek byl skutečně tvrdý voják, přísný voják, ale na druhé straně mu to se odpláceli jeho vojáci prostě těmi sympatiemi. On vlastně byl tvrdý především sám na sebe. Vlastně veškeré ty to nepohodlí snášel se svými vojáky, což samozřejmě zase mu přinášelo velkou popularitu. Klapálek podle mýho názoru byl skvělý člověk, který jednak věděl, co chce, byl perfektním vojákem, Angličané si ho velice vážili, a neznám jednoho jeho vojáka, který by na něj řekl křivé slovo. Měl smysl pro humor. Když jsme se po válce sešli a on mě viděl takhle oholenýho, teda po válce, ne, když jsme směli, že ano, to bylo až bolševik řekl, teďkom smíte, to bylo málo let před revoluci, tak nestratil humor a řekl, tak ty jsi ten perl, co jsem ho furt honil k holiči, aby se dal konečně ostříhat. Takže jeho smysl pro humor byl věhlasný a na ty jeho eskapády nelze zapomenout. A já bych řekl, že byl v prvé řadě člověkem a teprve v druhé řadě oficírem. On taky dostal nejvyšší britské vyznamenání. Dokonce Churchill se o něm zmiňoval. A byli jsme velice pyšní na něj. Bezesporu se Klapálek jako velitel praporu osvědčil. Jako velitel pluku již neměl takovou příležitost, protože ten pluk byl protiletelový a do žádných vážnějších akcí se nedostal. Klapálek se ostatně osvědčil později jako velitel brigády, jako velitel sboru. To už byl příliš krátce na to, aby mohl prokázat nějaké vyšší vojevůdcovské kvality, ale já bych ho osobně hodnotil jako nejlepšího československého polního velitele druhé světové války. Ovšem Tobruk, jak všichni dobře víme a vůbec ti vojáci odtamtud, se příliš v děku po válce nedožili. Jaký byl vztah, řekněme, po 45. a potom po 48. nejen k samotné té bitvě, ale i k jejím účastníkům? Tak zpočátku v těch letech 45-47 vyšla tak známá a velice půvabná kniha fotografií Roberta Kellnera Naši v poušti. Myslím si, že naši bojovníci z Tobruku stejně jako bojovníci z Dukly a od Dunkirk byli veřejností obdivováni a uctíváni jako hrdinové. Ovšem potom přichází rok 48 a tam vlastně bych řekl, že nový komunistický totalitní režim zatočil ze zahraniční vojáky, bych řekl, až poměrným systémem. To znamená, jak bojovníci z východní fronty, tak ze západní byli perzekováni, vyhazováni z armády, zavíráni a bohužel někteří, jako třeba Skokan, který byl právě jedním z našich vojáků na středním východě, i popravováni. Já bych řekl, že pokud jde o tu perzekuci těch vojáků, tak odnesly všechny složky odboje stejně. Západní, letci, východní. Pokud jde o to, řekněme, ideologické, tak tam už je to jinak. Ten západní odboj byl šmájem odsouzen jako buržoázní a
Naopak ten odboj východní byl vyzdvižen jako odboj jaksi ideově správný po vzoru sovětském, spolupráce s Rudou armádou, bratrství ve zbrani, se Sovětským svazem na věčné časy a nikdy jinak, že se mělo zrodit na Dukle údajně podle Gottwalda. Samozřejmě zveličená role komunistické tajné ilegální organizace ve východní jednotce až na jakousi vůdčí silu, která určovala jaksi běh a chod této jednotky. Vzpomenutím toho, že ta jednotka byla složena z větší části ze živlů Sovětskému svazu nepřátelských, to znamená... Připomíná třeba Otakara Jaroše. Jednak tam byli důstojníci, které ještě Svoboda před svým návratem, jaksi v době jednání o tu evakuaci na Střední východ, vybral speciálně jednotku spolehlivých důstojníků a podůstojníků, které zanechali jako jádro budoucí jednotky. A ty naopak, ty sympatizanty se Sovětským svazem, takzvané hvězdáře, co si našívali hvězdy, jak si aby ukázali, že oni jsou pro sovětští a ne pro benešovští, ty poslal na ten Střední východ, jako ty tam nenechal. Takže právě tam zůstalo to jádro, které bylo silně antikomunistické, Otakar Jaroš. On je Bohumír Lomský figuroval jako číslo dvě na tajném seznamu naší radikální skupiny českých komunistů v jednotce určených k likvidaci důstojníků, tak on tam byl číslo dvě, to pozdější tedy komunistický minister národní obrany. Ještě v té době byl antikomunistou a dával to zcela jasně najevo. A potom zejména to mužstvo, že jo. Značnou část, že jo, tvořili podkarpačtí Rusíni, které se podařilo zachránit z Gulagu. Zachránit se jich podařilo asi třetinu, ty dvě třetiny tam zahynuli v Gulagu. Ti asi neměli velké sympatie k Sovětskému svazu po té, co prožili ty tři roky na nucených pracích na Sibiři, v různých dolech a podobně, a kde viděli své kamarády umírat tedy po tuctech. A potom volinčtí Češi, kteří tedy se uctli v roce 39 v tom záboru Polska, který připadl Sovětskému svazu a kde byla okamžitě provedena násilná kolektivizace a které všechny nahnali do kolchozu, sebrali jim živý i mrtvý inventář a přinutili je stát se kolchozníky místo sedláky. Ti také asi neměli velké sympatie k Sovětskému svazu a komunistickému zřízení. Tak ono to s tím ideologickým jaksi výkladem té jednotky bylo jinak, ale oficiálně stále zůstávala ta jednotka jaksi ta správná, ideově správná a oni byli oficiálně, bohužel pro ně některé, je to dodnes trauma, když je ospalčovala komunistická propaganda za nositele těch pokrokových socialistických komunistických myšlenek, které společně s Rudou armádou přinesli na svých bodácích do Československa, což byl samozřejmě z faktografického hlediska holý nesmysl, tak tomu nebylo. Oni byli spíš antikomunističtí než komunističtí. Tady se dostáváme trošku na tenký led, protože otázka potom zní, jak naše společnost vnímá vůbec jakoby veterány. A ona je teda podle mého názoru nevnímá příliš citlivě. A na druhou stranu ale je to chyba, bych řekl, jako i na té druhé straně, tak jak to bývá, protože já třeba ty lidi natočil jako obyčejné lidi z masa a kosti. Jako kluky, co mají prostě nějaký problémy, jako kluky, co mluví o ženských, jako kluci to třeba mluví vulgárně. Mně se stalo v několika málo případech, že mě ty lidi napadli, že já vlastně jakoby nějakým způsobem urážím jakoby druhý odboj. A přičemž jako je to plně paradox, jako lidem nedochází, že čím vlastně víc, a teď se dostávám k té základní myšlence, my z veteránů budeme dělat jako blanické rytíře, čím víc my z nich budeme dělat pohádkové bytosti, tím více budeme vzdalovat tomu uznání a té většinové společnosti. Protože prostě dospělí lidé už na pohádky nevěří. Jsou to lidé celkem vyrovnaní s nadhledem, což je zřejmě dáno tím, co vlastně dokázali, že oni vlastně zůstali nezhrbení, nikdy se nemuseli, nikdy se před nikým nesklonili, takže to jim možná dává i takové právo, pocit sebejistoty, ale já si myslím, že oni už ve své době byli výjimeční, že to není, oni vlastně nejsou takovým tím vzorkem tehdejšího průměru, ale že už ve své době byli mimořádní tím, že z těch milionů lidí se našlo pouze několik
tisíc, kteří odešli takto do zahraničí bojovat. Já jsem se učil ve škole, že první válečné vystoupení našich vojáků v zahraničí bylo Sokolovo, což teď z toho, co jsme si povídali, a ostatně, co už se nějakou dobu píše, není pravda, že vlastně ten Tobruk byl předtím. Jak se on dá zařadit do historie československého válčení ve druhé světové válce? Kdybychom měli použít slovo první, tak asi by se dalo říct první úspěšné nebo úctyhodné úspěšné vystoupení našich vojáků na frontách, protože předtím se už dva naše pěší pluky v rámci takzvané divizní pěchoty v červnu 40 zúčastnili bojů ve Francii, ovšem ne jejich vinou, ale rozkladem francouzské fronty, rozkladem francouzské armády. To byly boje ústupové, překotné, kde se sice naši snažili a chovali se tam velice statečně, ale byla to krátká a nešťastná epizoda. To Sokolovo je v březen 43 a tady v červenci 41 v Sýrii a v říjnu v 41 v Tobruku vlastně první naše dobře organizovaná československá jednotka vystupuje na frontě, takže má to takový význam právě proto, že to je jedno z prvních úspěšných vystoupení našich vojáků na frontu. Když nepočítám letce. Teď jsem reagoval mentálně jako pěšák, jo, ale samozřejmě jsou tam ti letci, kteří prostě stejně tak ve Francii byli úspěšní a ještě více potom ve Velké Británii. Měl ten Tobruk nějakou, potom v 45. roce byl zajisté oslovan, měl nějaký ohlas jako v armádě budující se, přišli někdy, oni vlastně to nebyli většinou profesionálové, tyto bručtí vojáci. Tobručtí vojáci zůstali v armádě, výjimkou důstojníků, ale ti důstojníci od Tobruku samozřejmě potom část z nich byla dokonce za jednotce východní, že jo, někteří padli, že jo, jako kol, že jo, a podobně. Takže ty důstojníci samozřejmě zůstali v té armádě, zůstala část těch podůstojníků. A z těch vojáků většina se rozešla, že jo, málo kdo z nich jaksi se rozhodl pro nějakou vojenskou kariéru. Takže tam jich tolik v té armádě samozřejmě nebylo. A taky těžko říct, jako, že to byli tedy jenom vojáci, protože oni potom buď byli v té brigádě u Dinkerka, nebo v tom sboru na východě, že jo. Takže protože potom už vlastně ta jednotka na středním východě už neexistovala. Takže oni potom vlastně se včlenili do těch dvou hlavních jednotek obrněné brigády plus prvního československého sboru. Takže netvořili takovou nějakou, jak by se řeklo, kompaktní skupinu. Ty osudy byly různé, samozřejmě od tedy popravených, perzekované až tedy přes emigranty samozřejmě. Po některé, kteří se snažili zůstat v Československé lidové armádě, nepodařilo se to a i někteří, kterým se to podařilo. Tam je taková zajímavost, ještě taková perlička, že vlastně první symbolická jednotka vybrána takzvaný kombinovaný oddíl v počtu 140 mužů, který byl vyslán ze západní fronty, aby stoupil po boku Američanů na naše území, což se stalo pak 1. května u Chebu, tak z těch 140 mužů jich 80 bylo od Tobruku nebo ze středního východu. Takže to byla i určitá satisfakce, taková morální, byť je to marginální příběh, ale pro tyhle ty vojáky, že ty Tobručtí byli první, kteří se domů vraceli ze západní fronty, i když, jak jsme už tady mluvili, za chvíli na ně a velice rychle na ně bylo zapomenuto. No. Kolik lidí našich padlo u Tobruku? 14 jich padlo v tom době obléhání a asi 81 bylo raněno. A potom ještě jeden voják padl v té epizodě té protiletecké obrany, kdy při výbuchu nástražného systému zahynul. Takže na tom Tobruckém hřbitovku je, neříkám, že pochováno 15 našich vojáků, protože 3 utonuli při evakuaci nemocniční lodě z Tobruku, ale je tam 15 men našich vojáků, kteří se zúčastnili obrany a padli při obraně Tobruku. Já bych tomu chtěl dodat, že bychom se měli oprostit od toho bolševického způsobu hodnocení významu nebo hrdinství, významu boje či hrdinství vojáků podle počtu padlých, že teda čím víc jich padlo, tím jsou to větší hrdinové, anebo čím víc v operaci padlo vojáků, tím je ta operace větší. Já bych řekl naopak, že operace, ve kterých padne méně vojáků, jsou většinou ty úspěšné,
a slouží tedy našim ke cti, že s tak malými ztrátami se tak výtečně zhostili svého bojového úkolu a vydobili si tedy respekt svých nadřízených a i tedy to místo ve vojenské historii Československa a České republiky, které jim bez pochyby přísluší. Takže za tato slova a vlastně za všechno, co jsme si tady povídali, bych vám chtěl, pánové, poděkovat. Děkuju. Naschledanou. Doufám, že se zase popovídáme o nějakém válčení. Vám, divákům, děkuju, že jste se na nás dívali a příště z historii CS. Naschledanou. The bugle hear its silvery call, carried by the night air, telling one and all, now is the time to meet your pearl, to meet your girl, to meet yourself, as once I met Marlin, my sweet Lily Marlin. A co ty, Honzo? Ty co komu odkážeš? Nic. Já tady neumřu. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní, i vždycky a na věky věků. Amen. Všechno se stane. Ale každý cítil, že začíná něco velkého. Děkuji za bolest, jež učím nese tázat. Já osobně necítím nějakou vinu. Za to, že utká se láska a nevraživost. Děkuji za ohně vzplanutí i za šumění splavu. Děkuji. 17. listopad. Děkuji. Den boje za svobodu a demokracii na jedničce a dvojce České televize. Přelomu let 1939 až 40 už nebylo pochyb o Hitlerových útočných úmyslech. Muži, kteří uprchli z protektorátu, aby pomstili pokořenou vlast, měnili místa pobytu podle toho, jak se měnila bojiště. Nakonec se z poražené Francie a východní Evropy dostali až do Velké Británie, kde byli přijati se sympatiemi, ba nadšením. Velká Británie měla totiž být další obětí v nacistických plánech na ovládnutí světa. To se naštěstí nacistům nepodařilo. A na tom, že to tak dopadlo, mají velký podíl i letci z Československa. Bitva o Británii, jak se do dějin zapsala letecká obrana britských ostrovů, propukla 8. srpna 1940. Ale to už v Anglii existovaly dvě československé letecké perutě. 310. stíhací, která se utvořila 12. července, a 311. bombardovací, založená 1. srpna. 5. září ve druhé fázi bitvy o Británii utvořili českoslovenští letci 312. stíhací peruť. Někteří naši piloti létali také u britských a polských perutí. Mezi nimi vynikl seržant Josef František, který se svými 17 sestřely nepřátelských letadel během 28 dní se stal nejúspěšnějším stíhačem bitvy o Británii. Vedle Josefa Františka se vyznamenali další českoslovenští letci, z nichž mnozí obětovali své životy. Celkem padlo na západní frontě ve druhé světové válce 511 našich letců.
Winston Churchill po vyčerpávajícím, ale vítězném boji řekl: ještě nikdy v dějinách nevděčilo tolik lidí tak malé hrstce za svou svobodu.